kolo, že? Ano, druhé kolo. Děkuji. Pojď. Tak vy jsi odmává, odmává. Nebezpečná to jízda. Tatínku. Andrejka Osáková. Projela cílem spodku kopec. 219. Další dres koloběžek. Takže koloběžky řídí. A to je 50. A to jsme nečekali. Dva. A je to Jakub Říman. Já dneska celkem jo, takže dobrý. Od začátku jsem cítil, že mám dobrý nohy, ale od jsem teďka natrénoval byl nějaké pracovní povinnosti, tak jsem jel s klukama v klidu a potom jsem je párkrát rozkoušel, ale viděl jsem, že mi to docela dneska dobře sedí, takže jsem tady odjel asi 15 před cílem a bylo to. No asi vítěz. Jak jednoduše. Takže zatleskáme. Toto je vítěz, Elite a Pavel Žák. Super, krásná trať. Vidí úplně super, fakiri. Co si přát? Prosím? Co si víc přát, že? No, je tu krásně. Tak a to jsou vítězové kategorie M1, Elite, 52 km.